Tohle jsou janovice. Jsou docela malé, ale nám dětem se líbí, protože k rybníku za janovicemi dojdeme docela snadno a nemáme daleko ani pro mlíko. To je náš Vojtíšek. Je mu 5 let, je to uličník a můj bratr. Je tady vždycky o prázdninách a to už se skoro těším, až odjede. Ale ve školním roce přijíždí jen někdy na sobotu a neděli s našima a to se těším, až bude tady. Zase všechno zbaští, co mu nakukáme, takže je s ním psina. Naše babička se jmenuje Vavrušková a pořád mě honí, že nekrmím králíky. My všichni jsme Vavruškovi. Maminka Miriam a tatínek Jaroslav. Maminka s babičkou mu říkají Jára.